Takže já vás zdravím ne z jara, kdy kvetou ty krásné pampelišky, ale z toho podzimu. Dneska je 6. srpna. Není moc vidět, teda nedaří se mi to nějak nahrát, ale v celku je tady k velice solidní snužka. Až se divím, takže jako vůbec nevím v uvozovkách, co tady tedy dneska vlastně udělat, s čím tady zkrátka začít. Protože tady došlo k tomu, že vlastně ta snužka byla tak nějak přerušená a v loňském roce tady ta snužka byla až v tom druhém půli toho srpna. Jo? Takže opravdu toto je to nejtěžší období roku, jaké vůbec člověk může tady v té včelařské praxi mít, protože má to zhodit ty medníky, mám to vytočit, vidíte, že dávám výkluzy, ale ta snužka opravdu tady včely padají, tady je prostě to úžasné. Já se zajdu znova ještě podívat, co to teda nosí, z čeho nosí, protože včera tady napadlo určitě 80-90 mm, jo, a ne, nevypadá to, jako není možné, aby vůbec něco přinášeli, ale zkrátka dobře, člověk se musí rozhodnout. Opravdu to vypadá velice pěkně, dopadávají, krásně přistávají. Jo, jako znova se tady vezmeme, podíváme na další. Jo, nosí pil, nektaru nic, volátko prázdný, třetí, čtvrtá prázdná. No, zkrátka je to těžké, ale rozhodl jsem se i tady v těch 620 metrech, protože dám výkluzí, vypustím matky z izolátoru a půjdu to teda zazimovávat. Nicméně v loni tady udeřila medovice, proto i ty včelstva, které teďka budu přesypávat na ty mezistěny, nebo přesypávat, tady to nejedná se o přesypání na mezistěny. Tady se jedná opravdu o vypuštění matek z izolátoru s tím, že máme několik variant, co s tím vlastně vůbec udělat. Jo, několik variant. Takže pojďme k tomu si to říci. Tady máme medovici, která nebyla vytáčená, není toho tady moc, dejme tomu, já nevím, 5-8 kilo, takže když tady bude zkrátka 16 kilo průměr, bude to krásný, možná 20, jo, možná 20, tady je velice, velice pěkný, pojď blíž, Matěj, tady je velice pěkný nádstavek, jo, tak ten je pěkný, tady opravdu jako ty plásty jsou pěkné, jo, tady jsou opravdu pěkné ty plásty, jo, takže je to úžasné, je to nádherné. No a pojďme se podívat na to, co teda tady v tom včelstvu bylo. Opakuji, vše znova, to znamená formidol dávaný bokem, jo, za mezistěnu, takže tady vidíte mezistěnu, ani se jí nedotkli, takže ona si žádná velká snužka nebude. Tady najdeme plásty, ty tmavé, jo, které se oklepávají, jo, které jdou zkrátka do medometu, když už teda tam něco je, jo, některé budou, tyhle zrovna jsou teda se zásobama. Jo, tady tohle půjde do medometu, tyhle dva plásty, pak tam někdy bývají i dva, co nejdou, je to různé. Jinak dneska si všimněte, že mám kombinézu nebo blůzu, jo, troška vody na smetáček. Mám blůzu, dneska bodají, jo, což zase je proti snužce, jo, takže uvidíme. Ale tenhle ten, když už Matěj zabere zase jako detailně, tak tady je 100 gramů a tady tohle je prázdné černé. To znamená, že to jde na to vyvaření už rovnou. Jo? Tak, tady tohle taky. Tento plást zase jenom na vyvaření. Ten už se do medometu dávat nebude. Takže, izolace matek. Několik důvodů. Mluvili jsme o nich. Jo? Z důvodu snužky. Vynechat mřížku, všechno jde nahoru, všechno máme na vrchu, mají malou spotřebu. V období zejména července, ta izolace matek je pro ten červenec. První izolace začínají zejména 20. většinou června do toho 10. července, kdy jde třeba lípa.
jo, v těch teplejších oblastech. Dalším prostředkem u toho je, že zvládneme varoázu. A mnozí z vás, a to byla hezká připomínka, děkuju za ty komentáře, takové tvořivé nebo pěkné, jako. Takže další připomínka nebo dotaz byl, a kolik tam bylo té varoázy, jo, v tom, co jsme vydělávali v tom plástu. Tak v tom prvním plástu, který se vydělává po těch 10-8 dnech, je lepší po tom týdnu, jo, samozřejmě, tak jsem moc varoázy nečekal, jo. Tady už té varoázy může být přece jenom více, jo. Vidíte tady miniaturní věnečky, jo, matka se tady teda blbě hledá, zatím jsem ho tady v těch 5 včelstvech, co jsem dělal, ještě žádnou nenašel, ale, vidličku, teď jsem ho tady měl, ale tady už jsou tmavší buňky, tady jsou takový jako vybíhající, jo, a pouze tady máme jenom očička, jedno druhý očičko, jako prohlídl jsem tady zatím několik set až tisíců jako larev a prostě varoázu nemám. Proto, jo, já opravdu, jako to je těžký, když po aplikaci Formidolu máte, jo, to jsou samý nuly. Jako asi by tady byl roztoč za 100, jo, i u těch, jo, vybíhajících doslova, ty byly zejména v tom období, kdy jiný plod nebyl. Jo, absolutně bez. Jo, ale děkuju za ten dotaz, počkejte, tady máme ještě trubčí plod. Nic. Jo, takže parádička. Jo, co s tím plodem teď? Jo, tak prosím vás, s tímhle plodem do vařáku je blbost. Jo, tenhle plod si buď bereme dom, to znamená, že jde tady do té krabičky neboli nádstavku dřevěného a bereme dom, jo, ty takové tmavší plásty, jo, takže mám teď poznatek, že chci do těch izolátorů dávat světlejší plásty, aby v případě, kdy mi pomohou od varoázy, teoreticky, ale hlavně ke snužce a hlavně k obměně díla, jo, mi pomůžou ty izolátory, tak abych tam mohl ty plásty s plodem nechat. To by byla druhá varianta. Ale to by musely být opravdu ty světlulinký plásty, neboli vystavěný mezistěny, zakladený. Jo? Kdybyste mezi tady tyhle mezistěny obměňující se nechali ty dva tmavý plásty, tak opravdu s tím nemám dobré zkušenosti, protože ta matka se zablokuje na tom tmavým díle a to světlí pro ně bude opravdu velice, velice jako neperspektivní. Budou tam mít jenom 2 24, jako vleze na ty mezistěny velký, vleze, ale nebude to přece jenom košer. Jo? Takže dávám přednost tady u tohoto včelstva, jsme viděli, že byly ty plásty tmavý, takže prostě je dávám pryč a přidám tím a posílím tím oddělky. Jo. Druhá věc, chybí tady, že jo, ta zimní generace, která byla kladena mezi 1. a 6. červnem, srpnem, jo, takže fajn. Nicméně o té zimní generace byl tam taky na to dotaz vás v komentářích, prosím vás, ty tabulky jsou Vanda Ostrovská, Líbig a tak dál, od kdy, co a tak dál, to všechno bude na přednáškách. Jo, to všechno bude na přednáškách, to bude zase téma další. Tady se opravdu na tom YouTube snažím věnovat té praxi. Jo, praxi a ne těm dlouhým přednáškám. Ty si myslím, že zrovna online nejsou pak zajímavý a je lepší to zažít trošičku na těch kurzech jako inline. Jak já říkám opačně, to je nesmysl, ale budiš. Takže tady jsme zvolili to, že jsem teda matku, ať si mi neviděl, tak opravdu věřte, byla tam. Smetl jsem všechny včely dolů, zdá se vám, že je jich tam málo, určitě. Proč by tam taky co dělali? Jo, za B, tím zaklíckováním, jako opravdu de facto ode dneška bude tam těch včel míň. Jo, určitě ano. Ale ta zimní generace podle všech těch vědátorů vzniká, jsou tam výjimky, jsou tam pokusy ze Švýcarska a tak dále.
o všem si budeme vykládat pak, jo, a už jsme si několikrát vykládali, mnohým z vás je to úplně jasné. Tak řekněme, že opravdu řádově od toho 1. 5. srpna, já jsem si to tady nechával na díl, na pozdějc, kdyby tady náhodou byla prostě ta medovicová snužka, abych tu snužku dokázal využít, aby mě to zanesli pěkně do těch medníků, dokázal si to vzít, plot oddělat, matky přemíst, prostě přesunout na ty mezistěny. Takže to byl ten můj počin, proč jsem to tady dělal. Z důvodu varovázy určitě ne, protože jak vidíte, ta varováza je tady perfektně zvládá. Jednak přikládám to té dlouhodobé půlroční izolaci v izolátorech chmary, ale nemám na to nějaký opravdu relevantní pokusy, jo, pouze pozorování jednotlivých stanovišť, takže chce to potom udělat veliký pokus, kdy pravá půlka stanoviště odděleně o 100 metrů, jiná půlka stanoviště, jedna bude izolovaná, jedna nebude. Jo, a pak by to bylo nějakým způsobem relevantní této doby, do této doby, než přijdou nějaké velké zlodějiny. Jo? Takže pojďme dál. To je jedno včelstvo, takže máme ho přemetené. Jo? To, že zase na to poskládám medníky od všech možných včel jiných, to už jste si asi zvykli a klidně to nedělejte. Jo? Já potřebuji ještě ten jeden medník tady. Ber. Tak, ten ještě dáme tady sem, jinak mají normálně dva medníky, ale nechci to mít pořád odložené. Jo, takže medník jde sem, jo, a tady je teda nic, jo, tady jsou takový polosuchý mezistěny a podobně, jo, tady teda je pěkný med, tady opravdu, tady je to krásný, tady taky nádherný, opravdu jsou to plný medníky, jako tady ta medovice byla solidní, nevytáčel jsem. A určitě to, že se starali o ty dva plásty plodu, protože jsem hodně teď komunikoval s Polskem, tak opravdu to, že se starali o ty dva plásty plodu, přineslo opravdu snužkový efekt. Poláci na 3, 4, 5 plástů, dokonce už mají 5 plástový izolátory, izolují hlavně z důvodu zvýšení medné produkce. Jo? Takže to je důvod těch Poláků. Tady jsem si to pozvedl, jo? Jinak ta matka byla v izolátoru. Tak, pojďme, vyděláme si formidol, ten jsme tam dávali. Jo, jinak roztoče na podložkách taky pase. Tak, tady máme krásnou světlučkou souš, jo, takovou vystavěnou. Tak tu už si troufnu tady ponechat, jo, s těma mezistěnama. Tu si troufnu ponechat, jo. Tohle z toho už teda budu oklepávat, jo, že to mi bere Karol. Jinak Karol zítra už odjíždí domů, takže dneska už mi tu zůstane jenom Miky a spousta z vás, co jezdíte na praxe k nám, na brigády a podobně. Takže dneska je tu třeba Matej, Matísek, jo, tak tohle to by bylo, takhle to tam vracím tu vystavěnou, jo, nechávám na kraju v prostředku, to bych asi moc neřešil. Jo, na které té straně nelíbí se jim to, bodají, jo, už nejsou tak hodný berušky. Nebojte se, celý rok se nedá včelařit v kalhotech. Tak, tady je modrá matka, konečně máme jednu nalezenou, jo, prosím vás. A tady taky jsem si i troufl vlastně čekat s tím posledním vybráním toho plodu, jsem si troufl počkat z důvodu toho, že jsem pořád věřil v nějakou tu medovicovou snužku, jo. Takže tady mě určitě nějaký plod vyběhl, jo, to vidíte, jo, z toho prvního plástu, toto je ten první plást. Jinak opravdu 8 a 8, 10 a 10, 20 a 20. den má ten plod, ten druhý rámek zase jít pryč, jo. Takže já jsem viděl, že tady nic nemá, matka je dole, je to v pohodě, tento jde do oddělku. Jo, tenhle ten plást je hodně světlunký, s trubčinou, zkusme se opět vidličkou podívat, vidíte, jak je šikovný ten můj praktikant, podívat, jestli tady opravdu, kdyby jsme tak jednoho našli, jo, pro radost, pro vás, jako, ale nemám na rozdávání. Nemám roztoče na rozdávání.
Nemám roztoče na rozdávání. Trubčina. Srpnová, červencová trubčina. Bez roztoče. Jo? Bez gabonu. Bez roztoče. Bez gabonu. Dvě fumigace. Jo? Toť vše. Troška kyseliny. Nádhera. Nádhera. Překrásný. Jo, překrásný. Já osobně jsem zkrátka spokojený. Nezjistěný. Jo. Teďka opravdu zase zkouším to, jak moc jim bude dělat dobře, že tady budou jeden den takzvaně na sucho. Jo, ta matka se opravdu uklidí tady k tomu opatrně, tady k tomu soušovýmu. Zatím jsme tady nenašli nějaký tmavší, světlejší plásty v těch izolátorech. Tady vlevo jsem v jednom včelstvu to tam nechal, jo, nebo ve dvou dokonce. Jo. Takže tady jinak vidíte opravdu ty dřevěný velký plásty s tou vysokou horní loučkou, za kterou se to chytá. Budeme u výšek nad 28,5 od Landstrotu, Jamba, už nebudeme vyrábět Hofmann. Jo, budeme končit s výrobou Hofmannu, budeme vyrábět jenom tady tyhle ty tlustý 28, hezký úchopový, jo, protože jsou to plodištní plásty, jo, ještě jeden sem dáme, jo, 3, 4, 5, těch 6, tak jak v tom plemenáči, těch 6, bohatě mi stačí, jo, mně to stačí, komu to nestačí, ať má víc, jo, já vám to jako nenakazuju, nedoporučuju, já jenom ukazuji, jak to prostě dělám já, jo, takže pojďme na další, jo, pojďme na další, no, už ta, no ten led je pěkný pořád, když se podívám, teď spadla bokem, jako něco tu může být, no. Kdyby samozřejmě nastala medovicová snužka pozdější, tak určitě něco vymyslíme, co by se dalo udělat. Ale mají tady, je to pěkný. Je to pěkný, jsou to včelstva, které jsme dovezli z agátu, jo, takže měli solidní agát, jo, nezažili teda řepku, jo, zase ono se všechno nedá stihnout, jo, ale... Tady bude 20 kilo. Tady bude 20 kilo. Jo? Jo, jo, jo. Ale není to o metodice, není to o mých slabých včelách, že je jenom 20. Jo? Takže takhle. Tady zase máme tu mezistěnu. Jo, dávám bokem. Jo? No a tady teda mají to zanesený hodně, to plodiště. Tady tohle všechno nanosili. Tohle všechno, přátelé, nanosili. Jo, vidíte tmavý med, krásně hnědučkej. To všechno nanosili, když byly matky zaizolovaný. Tohle všechno nanosili, když matky byly v izolátorech. Krásný lesní med. Jo, takže mě to nevadí. Jo, mě to nevadí. Takže jako to je ten důvod, proč se ty matky izolují. Jsou na to tabulky, prosím, a zase mám to nachystaný na přednášky. Jo, si otočím. No. Úžasný. Nádherná medovice. Nádherná. Není tak tmavá, jak u jednoho kolegy, ale jsme rádi, že to máme. Jo? Když tak to oklepej vždycky ještě. Že tady to není až tak tmavé to dílo, ale půjde to prostě přes medomet pryč. Jo? Ale znova, někteří z vás těch komentářích se ptali o stovkách roztočů. Někteří říkají, že nemají žádné roztoče. Řekl bych, že teďka, když jsme dávali třeba po druhé ten Ekopol, jo, teď jsme dávali minulý týden, právě vidím, že nemusím mít tvrdou chemii ty gabony. Jo, ošetřil jsem si tím jenom oddělky, jo, tam na jistotu, na zichr. Jo, a protože oddělky nebyly všechny klíckovaný a z oddělku se dělali znova oddělky, jako kdyby z těch čostev oddělkových, tak tam jsem si to pohlídal jako těma gabonama. A tak je to ještě do kříže a tak dál a tak dál. Ale jinak v kmenových čostev Ždánický les jsme dali Ekopol a znova Ekopol a tentokrát už ten minulý týden kluci, co jsme měli 4 a 4 včelstva na těch stanovištích, tak tam už hlásili 6, 7, 2, 7, 7, 10, jo, za 2 dny. Jo, tam už nějaký ten roztoč jako byl, takže ta účinnost toho Ekopolu taky jako určitě solidní. Jo? Tak, tady máme zase tohle. A kameraman ukazuje poslední včelstvo, takže pojďme na to.
Jo, a co si všimněte v těch izolátorech, jak je krásný ten plot, jak ta matka neběhá, jak je ucelený, jo, ten plot, tady je zelená, jo, doufám, že nespadne, je tady zelená matka, jo, ale všimněte si tu ucelenost toho plodu, jak má malý prostor, tak vzniká ta krásná ucelenost, jo, a samozřejmě náklady na výživu tohoto plodu a vyhřívání budou několikanásobně menší, než kdyby byl na třech plástech. To je pointa toho optimalizovaného plodiště, takzvaně ekonomického plodiště. Jo? Takže znova jenom sklepnem, jo? Taky tmavý půjde do oddělku. Jo? Tady vyděláme druhý. Jo? Tak tento je pěkný světlý. Tento je pěkný světlý, pojďme přátelé ho nechat v prostředku. Jsem tomu velmi rád. Jo? Takže to je pěkný světlý. Tady dokonce mají pod tím trubčinu vystavěnou, jinak se včely vyklepávají z hora dolů, jo. Ale je to taková trubčino dělničina, zajímavý. Tak, zjištěný. Tak, proč tady mám tu díru? Jo, už víte, mnozí z vás, protože někteří výrobci to neumí takhle vysoko udělat, protože nemají tak široké válce, mě to vůbec nevadí, formidol tam a pěkně proniká, jo, já jsem s tím úplně spokojen, jo, vůbec mi to nevadí. Tady bych to dal na střed, jo, tu 24, a de facto si můžeme říct, jak přejít z 24 na 34. No dám dva nádherný, pěkný plodový plásty, 39-24, a doplním mezi stěnama 34. Ale zkoušel jsem to, kdybych to doplnil na 10, někdo z vás začne zase řvát, co to mám za žebráky, tak to nepište, jo, já na to nebudu reagovat, mně to takhle stačí. A vím, že když bych tam dal 10 nebo 20 mezistěn, všechno poplývaj, porozprostíraj, všechno a tak dále, ještě máme ještě tady tu šestou, dobrý, jo, takže to rozplývaj a nebude z toho nic, jo, tak jak se všude píše, že mezistěny do včel od slunovratu nepatří. Ano, do včel ne. Výjima optimalizovaného plodiště a výjima sypání na mezistěny anebo přesídlení na jinou rámkovou míru. Tenhle plást 24-kové témace nebude stačit. Nebude. Ona bude 100% klas na dalších dvou, třech plástech. Nebude to samozřejmě tak rozvinuté to včelstvo, už jsem vám to říkal možná v minulých videích, že ty přesypávaný nebo přesídlovaný mezistěny včelstva jsou potom trošičku slabší během té zimy i z jara, ale potom mají krásný švunk a nižší sklon k rojivosti, jednoznačně. Takže, a obměna díla. Tak, tady to přizavřeme, jo, dáme zase výklus a jedeme dál. Nicméně tady, tak jak jsem uváděl, u toho přesypání na mezistěny, a možná to ještě dneska stihneme natočit a budeme vám to předávat, tak vlastně, když bych tady vyměňoval matku, nevyměňuji při přesypávání na mezistěny matku. Jo? Upustil jsem od toho, je tam zpoždění, taky jsem z toho upustil, protože přesypává na mezistěny hodně pozdě, až prostě na konci července, začátkem srpna. Jo? Máte 6. srpna dneska, už je ten termín jako kdyby po deadline. Deadline je 20. červenec. Jo? Nicméně opravdu dám to. Umíme sypat i 9. září, že jo, zdravíme Juráška, takže ten to se mnou přemetal po té snužce z pohanky, no a uvidíme, klidně po té pohance budeme taky třeba přemetat, jo. Už jsme udělali ale prevenci na tu pozdější snužku a i tady byla vlastně ta prevence. Mohl jsem vydělat mřížky. Jo, to byla jednoznačná prevence toho, že ten med půjde hezky nahoru, když ho bude ještě moc, tak ho nechají teda v těch velkých plástech, ale nebudou zabržděným mřížkou a stejně by to plodování taky do jisté míry trošičku omezili. Takže ještě jednou nakonec vás zdravím z výjímání plodu z izolátoru, který byl proveden vlastně jako třetí prohlídka vložení, výjimutí prvního plástu, teď se výjímají oba dva plásty, jinak by se dalo pokračovat, každých 8-10 dní se to točit neustále, mohli byste z toho i ten plod vydělat jeden rámek bokem, nechat ho vyběhnout, vložit další souš, akorát si pohlídat, aby matka byla v tom izolátoru. Těch variací je spousta, spousta zahraničních variací, skvělých, nádherných, perfektních. Třetí věc, opakují, buď to z těho izolátoru a vidím zase ty poznatky, učím se to s vámi. Jo, učím se to s vámi, viděl jsem to, pohovořil jsem si a tak dále, ale nestydím se říct,
pozor, tohle video je jako průba, jako prvotní. Takže vidím, že bych chtěl si nechat, když nemám tu varoázu, nečekal jsem teda toho 10. července, když jsem to sem vkládal, že vlastně budu absolutně bez varoázy, tak je lepší si tam vložit ty světlunky prásty, můžete je pak ponechat v tom včelstvu, pouze máte koncentrovaný plod, pěkně omezený, kdyby přišla medovice, zalili by všechno, na těch dvou plástech by to nechali. Jo? Takže vidíte tu variabilnost, jak se to dá udělat, a to ještě nejsou všechny varianty. Takže vás zdravím a mějte se krásně.